Město Otrokovice se pustilo do dalších plánovaných investic, tentokrát za téměř 3 miliony korun. Ještě před koncem tohoto roku se dočkají seniori v bývalém Senioru A nového zázemí. V těchto dnech totiž stavbaři opravují stupačky a k tomu dojde k rekonstrukci nutné části bytových jader. Bývalý Senior A, jinak dům 1299 v Otrokovicích na Baťově, je domem, který má takovou specialitu, jsou tam soustředění občané, kteří už jsou starší, býval to, jak bylo řečeno, tedy Senior A, nyní je to nájemní dům. My od roku 2007 opravujeme po etapách stupečky v tomto domě. Řeknu otevřeně, že je to docela náročná investiční akce, která generuje docela velké náklady, proto jsme to museli rozdělit na etapy. Bohužel to má sebou nese teda i problém, že vlastně ti nájemníci, kteří tam bydlejí, jsou se v podstatě od roku 2007 obtěžováni po dobu dvou měsíců stavebními činnostmi. Proto jsme se snažili ty etapy nějakým způsobem urychlit, tak aby občané nebyli až tak zatížení. To se nám v letošním roce podařilo, protože při výběrových řízeních jsme ušetřili nějaké peníze, takže jsme v této situaci uplatnili to, že jsme jakoby zdvojnásobili výkon na těchto opravách a podařilo se nám docílit stavu, že vlastně ta poslední fáze nebude až v roce 2015, ale už v roce 2014. Jedná se o investici ve výši 2,7 milionu korun. My jsme se snažili to urychlení realizace opravy nastavit tak, aby nájemníci měli Vánoce a Silvestr tedy v klidu, takže my tam skončíme práce koncem 11. měsíce. No a jak říkám, příštím roce uděláme poslední etapu a tím zakončíme tuto velmi náročnou investiční akci. Výrazného úspěchu dosáhla otrokovická podnikatelka Eva Procházková ze svadebního salonu Bonetka. V rámci prestižní odborné ankety Živnostník roku se Eva Procházková v rámci krajského kola za Zlínský kraj umístila na třetím místě. Majitelka svadebního salonu se již dříve dostala do první desítky oceněných. Letos poprvé ovšem vystoupila na pomyslnou bronzovou příčku. Znamená to pro mě hodně, protože žádný podnikatel tady není doceněný v této republice. Všichni říkají o podpoře podnikání, ale je to tady hodně těžké, takže pro mě to znamená, že aspoň některá firma nebo nějaká organizace si vzpomněla i na takové drobné podnikatele a živnostníky a udělali takovouto soutěž. Jak se podniká v Otrokovicích? V Otrokovicích se podniká tak, jak všude jinde. Jo, záleží vždycky na tom, co nabízíte a jaký je o to zájem od občanů. Jako pokud se tato služba lidem líbí, tak je samozřejmě využívají. Lidé se k vám vracejí? Vrací se mi hodně zákazníků, i nevěsty se mě některé vrátí, takže myslím si, že jsou spokojení, protože kdyby nebyli, tak by nepřišli. Bývá to někdy napjaté, když sem přijdou třeba zákazníci na poslední chviličku a zhání něco, co na trhu třeba zrovna nenašli, tak je to dost časově třeba omezené, tak to bývá takové divoké. Nebo přijdou na poslední chvilku se svatbou a potřebují spoustu věcí zajistit, kde třeba výroba trvá trošku díl, tak je to náročnější, ale dá se to zajistit. Říkala jste, že se k vám zákazníci vracejí, jmenovala jste i nevěsty, je tomu skutečně tak? Je tomu i tak, některé nevěsty se i vrátí, některé i třikrát. A hlavně chodí zákazníci, kteří si tu něco koupili, že zhání dárky, tak přijdou si vybrat zase nějaký šperk třeba nebo nějakou radost pro sebe, košile, kravaty, takže i tak se vrací zákazníci. Desítky mladých atletů se sešly na hřišti za základní školou Mánesova, aby se tradičně utkali o medaile a poháry v lehkoatletických disciplínách. Děti opět ukázaly, že atletika patří v Otrokovicích a okolí k oblíbenému sportu. Jedná se o celoroční atletickou soutěž mikroregionu Otrokovicko, pohár otrokovických škol v atletice. Je to už druhá soutěž v letošním školním roce, zhruba před 14 dny proběhl
přespolní běh pod názvem Veslařský kopeček, kde se také zúčastnili základní školy mikroregionu Otrokovicko, včetně Halenkovic, Napajedel, Tlumačova a všechny tři otrokovické základní školy. Dneska tato soutěž pokračuje druhou atletickou soutěží, což je atletický čtyřboj smíšených družstev, kde družstvo tvoří tři chlapci, tři děvčata a do bodového hodnocení se započítávají dva nejlépe bodující chlapci, dvě nejlépe bodující děvčata. Samozřejmě je to celoroční soutěž, kde i výsledky z těch jednotlivých atletických soutěží se započítávají potom do celkového výsledku poháru otrokovických škol. Další soutěží je potom halový přebor základních škol, který bývává začátkem března v městské hale u koupaliště. No a poslední potom soutěží je v měsíci květnu pohár rozhlasu otrokovických škol. Tyto čtyři potom soutěže budou započítány do poháru otrokovických škol v atletice. Už za necelý měsíc se konají předčasné volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Na dvoudenní volební maraton se už chystají také úředníci na Otrokovické radnici. Ti jsou připraveni na bezproblémový průběh voleb a pro voliče mají připraveny i další služby spojené s volbami. Tak předčasné volby do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky se uskuteční 25. a 26. října 2013. Volby na území města Otrokovice proběhnou ve 13 stálých volebních okrscích. Kde bude volič volit, se dozví z oznámení o době a místě konání voleb, které bude vyvěšeno na vývěskách města, plakátovacích plochách na území Otrokovic a také vyjde formou přílohy v říjnovém čísle Otrokovických novin. Dozví se to také z doručovací obálky, ve které budou voličům dodány do poštovních schránek hlasovací lístky. Hlasovací lístky volič obdrží nejpozději jeden den před konáním voleb. Pokud volič nebude v den konání vole v místě svého trvalého bydliště, může na území celé České republiky volit na voličský průkaz. Požádat o vydání voličského průkazu může volič buď osobně, písemně, případně elektronicky u úřadu, kde má hlášen trvalý pobyt. Tak doporučujeme voličům, aby si zkontrolovali platnost svých osobních dokladů, zejména občanského průkazu, a případně včas požádali o jeho výměnu. Zároveň žádáme voliče, aby si řádně označili poštovní schránku svým jménem a příjmením, aby nevznikl problém s doručováním hlasovacích lístků. Voliči, kteří se nemohou ze závažných zdravotních důvodů dostavit přímo do volební místnosti, mohou požádat volební komisi, aby je komise navštívila v místě svého trvalého pobytu s přenosnou volební schránkou. Kontakty na volební místnosti budou uvedeny na oznámení o době místě konání voleb. Případně se volič může obrátit přímo na městský úřad, kde bude zajištěna služba, a my tady tu žádost o přenosnou volební schránku zprostředkujeme.